Památník Terezín v roce 2016 slámal své dosavadní rekordy v návštěvnosti. Zdejší objekty a expozice loni navštívilo 282 199 lidí, 218 480 z nich byli cizinci. Celkem do památníků Terezín zavítalo o 12 000 návštěvníků více než v roce 2015. Památník Terezín ale neusíhá na Vavřínech a v budoucnu se chce společně s městem více prezentovat především v Praze u cestovních kanceláří a organizátorů zájezdů. Společnými silami tak chtějí docílit toho, aby návštěvníci po prohlídce památníků města neodjížděli, ale zavítali i do dalších místních objektů, například do expozic v Kavalíru 2.